Ahoj děti, podíváme se na stranu 29. Je nadepsána příklady k procvičení. A o stránkách, které jsou takto nadepsány, víme, že tady už vám nic vysvětlovat nebudu, že všechna cvičení jsou určena k samostatné práci, takže se podíváme do prvního cvičení, přečtěte si zadání, no a vypočítejte. Přerušte si video, za chvíli se sejdeme ke společnému porovnání řešení. tak se na to řešení podíváme. Tak, diktuju výsledky sloupečku A. 800 000, 21 000, milion 800 000, 200 000. sloupeček B, 5 000, 90, 30, 6 tisíc. Tak jak jste byli úspěšní násobení a dělení čísel zakončených nulami. Bylo to dobré, no pokud ne, tak tady máme ještě dva sloupečky. Takže znovu, přerušte video a pokuste se o reparát. A máme vypočítáno, takže opět zkontrolujeme výsledky. Tak čtu výsledky sloupečku C, 202 800, 135 000, 240 000, 640, 336 000, sloupeček D, 12, 120, 36, 12 000. Tak pokud jste byli úspěšní, gratuluji, no a pokud ne, no tak najděte si video, kde je to vysvětlené a podívejte se na to ještě jednou.